Bylo zvažováno řešení, které by počítalo třeba jenom s těmi třemi halami v jižní části nebo tři haly v severní části, jo, v tomhle směru, je můj dotaz. Jasně, ale na to musím odpovědět pořád stejně, že my vlastně v rámci ekonomiky toho projektu, kdy už se do toho nainvestovala spousta peněz, vykoupilo se poměrně rozsáhlé území, takže zase z hlediska toho, aby my jsme do budoucna samozřejmě z hlediska financí z toho projektu a investor měl příjem takový, jaký si představuje, tak určitě je to teďka navrženo na nějakou maximální plochu. S tím, že nám EIA řekne, jestli to takhle může být nebo nemůže. Pokud samozřejmě, a navazuje na to i to další, ta etapizace, ten projekt se bude stavět postupně poté, jak se najdou ty uživatelé. Tak... Pan Vír, bohužel, že ta situace není trošku jakoby větší pro ty, co blbě vědí, nemáte pravítko světelný, že byste ukázal, zelená je opravdu zelená, to znamená v tomto záměru by měli v budoucnu ty haly takhle vypadá. Příjezdy do těch hal jsou jenom z té silnice, kde jsou příjezdy. Prosím, není to patrné. Území pro skladování a výrobu, jenom území pro výrobu. A víte, jak se to vyvinulo, ta debata, že ani náhodou, v žádném případě, se ta plocha měnit nebude. To je pro nás jediná jistota, že to bude výrobní plocha, a ne skladovací a výrobu. A bylo nám odpovězeno, že tam není přivedeno dostatek elektrické energie na to, aby to mohlo být výrobu, ale přesto jste se s tím oháněli. Čemu máme věřit? Jak to nebude špatný, jak to nebude. Ale zeptám se vás, jste Češi? Jste. A proč nechráníte naši půdu, naši zem? Podívejte se, ptejně stojí tyhle haly. A ty haly jsou prázdní, zabarala se tam zemědělská půda úrodná a není tam nic, za koho a pro co tu vy bojujete. Dál ve Veselí se bourala pluta. Nevím, co tam bude, je to na takovém úhoru. Proč tam nejdete? Proč zabíráte zemědělskou půdu, která je dobrá? A vy jste do teďka neřekli, co z toho budou mít občané Sloběslavska a co z toho bude mít obec? Modelní terénu, což já nevím, jak to prováděl pan kolega Vítáček, on většinou používá nějaké jednodušší analýzy viditelnosti. Já jsem vlastně, jak říkal i pan inženýr Vejr, byla vlastně požádána, abych provedla nějaké podrobnější vyhodnocení toho vizuálního dopadu a z toho důvodu vlastně byl zakoupen úplně přesný model terénu, který vůbec nepočítá s žádnou zelení. Takže je to model, který hodnotí ten záměr úplně v té nejsurovější, nejčistší podobě. Ve chvíli, kdyby nikde neclonila něčemu žádná zeleň, tak jak moc by byl ten vizuální dopad zřetelný. Ve stejném duchu je vymezená dálnice, včetně jejího okolí, jako rozvojový klíčový koridor v zásadách územního rozvoje Českého kraje. Už tyhle dva nadřazené materiály od doby, co se ta dálnice plánuje, to znamená už od nějakého roku 1998, je počítáno s tím, že se nejenom vybuduje ta dálnice, ale že samozřejmě, aby ta dálnice přinášela tomu regionu to, co si od ní všichni slibují, že kolem té dálnice vyrostou ty průmyslové areály, které přinesou... Logistika. Které, ale i ta logistika je součástí... A nám přinese tomu regionu, prosím, co? A logistika je součástí dnešního života každého z vás. Co nám přinese? Všichni z vás objednáváte v e-shopech, ty výrobky musí být někde uskladněny a proto se staví skladové haly. A samozřejmě to budou sobě slavit, děkuji. Já vám rozumím, nikdo by nechtěl asi, aby je to oblíbené řečení, že ano, všichni chceme dálnici, všichni chceme, aby tady byli zahraniční investoři, ale ideálně, aby to bylo v jiném městě a ne u mého baráku. To je fakt, který my neovlivníme. Už... To nemusí znít úplně relevantně pro jako z jeho pohledu, ale z hlediska toho procesu, o kterém se tady bavíme, tak je i vynětí ze zemědělského půdního fondu, kterému jsme se zatím věnovali jenom málo. A tam se v zákoně o zemědělském půdním fondu jasně říká, že
z kategorie 1 a 2, který jsou tady dotčení, se může vyjímat jenom při převažujícím veřejném zájmu. A to je to, co se tady ptali podle mě tady. Kde je ten převažující veřejný zájem? Jak říká paní inženýrka Zímová, my nejsme kostičky, my jsme lidi, v těch jejich kostičkách tady jednou budou muset vydržet. Nehledě na to, že nás ten váš investor tady bude mučit, tyranizovat minimálně 15 let, protože tvrdí, že to nebude stavět najednou. Pro boha, a kde budou jezdit ty kamiony, které budou vyvážet ornici a všechno pryč. Všechno bude jezdit třeba přes Klebov, přes Soběslav a my tady budeme 15 let s promunitím v prdeli. Velmi cenné je právě to panorama Soběslavy. Není to jenom soběslavská městská věž, ale je to celé panorama města. Když pojedete po D3, tak kromě Tábora asi neuvidíte žádné jinak tak výrazně zapamatovatelné panorama s historickými dominantami města. Já myslím, že na tom se tady asi shodneme. A vy v podstatě píšet možná neshodneme, vy budete tvrdit, že to tak není. Já Dobře. Já, jestli bych do toho ještě teda mohl vstoupit jednou věc, budu reagovat na vás. Nejde zhoršení nad únosnou mez, no, tak nějak to dělo. Vy jste sčítali ty únosní meze jednotlivých těch oborů, těch odborníků, co tady sedí. Máme tady krajinný ráz, máme tady dopravu, to všechno je na hraně, paní inženýrka říkala s odřenýma ušima. Doprava, víme, jestli projde nebo neprojde, to nevíme, to nejsme schopni. Vody se tam možná vejdem, ale nemluvili jsme tady o žádných přívalových deštích, které nám tady taky můžou přijít, protože ta voda je počítaná na nějaký. Mrzí mě, že tady není pan starosta, že si to nevysle další a další. Ano, ale tohle spíš je na zastupitelstvo obce města Soběslav. Nemluvě o tom, že jste použil docela expresivní vyjádření, který tady o vás nikdo nepronesl. No dobře, já se omlouvám, já jsem takovej, když prostě začnu, tak to nechám. Já bych chtěl od vás slyšet, jaký máte dojem teda. Děkuju. Já bych jenom krátce, já jako samozřejmě chápu tady veřejnost toho, že má starat něčeho neznámého, velkého, ale my tady nejsme bohužel z toho důvodu, abychom dělali radost občanům tím, že zanecháme na pole, kde dneska rosty kukuřice, takže tam necháme kukuřici. Ty pozemky se vykupovaly a šlo se do toho záměru s tím, že se tam bude řešit ten záměr, který tam řešíme. A my tady nejsme proto, abychom se tady s váma jakoby objímali. A bohužel to tak je, kamkoliv přijdete a budete něco dělat, tak vždycky se to nikomu líbit bude, nikomu se to líbit nebude. Je to jako v běžném životě běžný, určitě se s tím sami setkáváte, tak i všude. Že z toho bude zisk v dalších 20, 30, možná jsme slyšeli, že to udržíte 50 let. Jo, a o tom se to bavíme, je to vliv na životní prostředí. Ano, bavíme se o vlivech na životní prostředí, ano. Na vlivech tohoto záměru. Ano. Tak se pojďme k ním vrátit. Tak, souhlas. Jestli ten, kdo se týká ohledně hluku, zda ten projekt chystaný je posuzován samostatně, nebo v širším kontextu našeho města, protože město již nějaký hluk má, přidala se k němu dálnice, a nevím, jak tomu teď ještě tento projekt, tak jestli už nebude nějaký nadlimitní, a jestli by se to případně dalo řešit nějakým snížením počtu těch kamionů. Děkuji. Je postaveno jak na té stávající dopravě ve výhledovém stavu, bez toho záměru, tak i s tím záměrem samozřejmě, takže uvažuje se i to navýšení, včetně té dopravy, která už na těch komunikacích je v tuto chvíli. I ty